Dámy a pánové, vítejte u dalšího opravárenského videa. Já jsem se rozhodl, že provětrám kameru na hlavu, takže to bude pod, kromě tohohle úvodu, točený kamerou z hlavy. A já jenom tady na začátek ukážu, co vlastně budu opravovat. To ukázat můžu, že kameru tady nemám, kamera se teďka nabíjí na chodbě. Tohle ta krabička určitě znáte, z myčky, krabička na dávkování prášku. Hodně lidí do toho dává tablety, je trošku jiná než máme, ale v podstatě tvarově stejná, tady není přepůlená ta mistička. A jak to vlastně funguje? Tohle je zajímavý mechanismus, já to teďka přepnu na jinou kameru. Mechanismus spočívá v tom, že tady na druhé straně je jakýsi aktuátor, který není podle mě elektromagnet, podle mě to je nějaký teplotní element, že tam je topný těleso, nějaký vosk nebo něco takového, ten zahřeje a sklopí takhle tady tu věc a otevře to víčko. To je první ten, jak to sklopí, tak se tady uprostřed zahákne taková pacička a zacvakne se tohle. A potom, když to bude chtít dávkovat to leštidlo, tak to udělá po druhý a otevře takhle ventil, který je tady nahoře, tohle to je jakýsi jenom gumová čepička, která se uvolní. A leštidlo se vydávkuje směrem ven vlastně vlastním tlakem, protože ta myčka bude zahřátější než v době, kdy byla otevřená. A to leštidlo vlastně se vytlačí tím přetlakem vzduchu, který tam je, aspoň tedy já si myslím, směrem ven. Jiná možnost asi mě nenapadá, jak by to jinak fungovalo. Každopádně v naší myčce nedobíhají tady to těsnění, teče nám z toho gel ven. Je tady dírka. Je tady dírka pro vyrovnání tlaku. Teče nám z toho gel ven, takže já jsem koupil novou tuhletu věc, celý, proč to nefunguje, je o tom, že tadyhle v tomhletom místě je ten plas již ochozený, takže to nedozavírá. A já, když jsem tady to celý někde minulý týden vylil zalívací silikonovou hmotou, tak zase to přestalo tady držet ten háček. Celý problém je že v tom, že tady ten plastový zoubek, který tady je, zkus to zaostřit, je jakoby vykloktaný tím, jak se to otvírá. A je to vymyšlení velice dobře, takže i kdyby někdo udělal tohle a nacvaknul teďka ten mechanismus, že se otevře to leštidlo, tak tím, jak to zavře, tak se to zase tady vyhodí mechanismu a první zmáčknutí tady toho ramene zase způsobí jenom otevření dvířek bez toho, aby se otevíralo leštidlo a až druhá operace otevře leštidlo. Já vlastně nechápu ty výrobce těch myček, proč to dělají takhle strašně složitý, protože já kdybych to vyráběl, tak tady udělám nějaký elektromagnet, který prostě odjistí ty dvířka a skutečně elektromagnet a tady udělám nějaký elektromagnet, který mi otevře ventil na to leštidlo a budu dokonce i elektronicky dávkovat jeho množství. Tady v tomto případě se množství leštidla dávkuje takhle mechanicky. Tak se to otvírá na tuhle stranu pomocí tady ty páčky uvnitř. A stejně tak ten otvor je na nalejvání. Je to takový dost šílený, takže to tam člověk nalejvá, tam to zatýká tady těma otvorama. A proto je to taky hermeticky uzavřený, aby ten tlak plynu vzduchu, který se ohřeje v té myčce, že ta myčka vždycky je trošku teplejší, než když člověk zavírá, tak to vytlačí ven. To je všecko. No já si teďka nasadím kameru na hlavu, protože mám takový pocit, že myčka domila. Jdeme se na to mrknout, jak na tom ještě vypadá. Tak ještě 15 minut, 14 minut. 14 minut ještě bude mít a pak začnu natáčet vlastně výměnu. Bude to hrozně jednoduchý, asi se budu muset sundat tady ten přední panel, dostat se k mechanice toho vypínače, odšroubovat ho, on vypadne směrem dovnitř a vypínače toho dávkovače a zase tam přišroubovat ten novej. Uvidíme, jak to bude jednoduchý. Jinak pro informaci je to, jak jistě vidíte, myčka Fagor, typ je něco jako 1 LF 015 nebo 014, nejsem si teďka jistý. Každopádně vidím, že nám tady myčka už netěsní, tady máme vodu a páru. To je další problém ty myčky, že v poslední době
všechny ty opravy, které se tady snažím dělat a prodlužuji život, způsobuje jenom další závady a takže ve výsledku nám to tady pěkně uniká. Koukneme se dovnitř, proč to netěsní. Jo, netěsní to, protože tam byla pudla. Takže to zase nebyla taková závada, která by byla už způsobená nějakýma poškozením těsnění. Bylo to jenom pudla v těsnění. Tak to jo, tak to je dobrý. Takže střícha, jdem na to. Jsi šroubovaná jedním typem Torxu. V podstatě většina šroubů teda. Tak já zjistím, jestli jsou to ty správné šrouby, protože já se nepamatuju, když jsem přidělával ten to přední víko. Jestli jsou to skutečně ty, který se mají sundat. Aha, tak asi tady ten ne. Ten asi drží ten plech. Zatímco ty horní dva. Divný. Ten drží asi taky plech, tak jenom tenhle ten jde až do toho dřeva. Je zajímavý, že asi to nepamatuju absolutně, jak se to rozdělávalo, ale taky nevím, který kabel je. Myčka. Tohle ne, bude lednice. Že myčka bude asi ten bílej, první. Ano, už nesvítí, takže to je v pořádku. Tak já zkusím učinovat tady ten druhý šroub naproti. Radši vyndám, kdybych to zavíral. Tak, jak to tohle to dostane dolů? Nejspíš se bude muset sundat tenhle kryt. A nebo se sundají tady ty plechy. A zkusme to. Stejně se tam musím dostat dovnitř do toho systému. Výborně. Jsem potřeboval akorát, ty šrouby z toho vyndám, aby mi někde někam neodcestovali. Tak, super. Takže vidíme bordel tady na tom, jak ono to tam je nasazený. On se to tam asi jenom nasadí ze spoda a zatáhne těma dle šroubama. Tohle totiž není způsob, jak by se to asi mělo sundávat. Potom nasadíme zase na dvakrát. Nejdřív tohle. Potom ty těžký dřevěný vrata. Tak, ať by to mělo být hrozně jednoduchý. Tady je ještě věc, kterou jsem neukazoval v tom, která tam v tom systému chybí. A to je detekce nízký hladiny leštidla, kterou ten nemá. No každopádně já tady zkusím vyndat tady ty přípojky. Oni to tady mají takhle jasně běsně. Konečně tady vidím tu gumový těsnění, který už je dosti v některých místech dosti, řekl bych, na pokraji sil.
bych ten drát měl vyndat předtím, ale on nějak nechce jít ven. Jestli se tam musí něco zamáčknout. Což tak bývá. Nebo to vypáčit silou. Krabička vypadá dost podobně. Aha, nejde vyndat ani šroub. Jsou tady určitě to je zase na 220. Protože ty myčce všechno koupily na 220. To je prostě volný otvor. Sledu pro baterku. No to lépe viděl. Jo, tam je normální jazyčkový kontakt. Jako tohle určitě musíš nejdřív vytáhnout. A. To můžu vyndat až na stole. Tak. Takže tady nejspíš nějaký magnetický plováček. Opět zase hrozně primitivní záležitost. Optický sledování výšky hladiny, to nikoho ani nenapadne. Nějaký plovák s halovou sondou, kdyby člověk viděl, kolik toho tam je, to už je vůbec ani nenapadne. Prostě všechno se dělá strašně jednoduše a co nejlevněji. Potom se ta myčka stejně prodá relativně draze. Rozdíl mezi těma dvěma krabičkama je pouze v tom, že tady ta má rozpůlenou tuto přepážku, takže se do ní velice blbě dávají tablety, takže to výrobce vyřešil tím, zvlášť ty velký tablety, což my nepoužíváme, to výrobce vyřešil tím, že přepážku zvětšil. A tady takhle z boku nakreslil 15 a 25 ml. Teďka to bylo tady, že tohle bylo 25 a tohle bylo 15 ml. No. Řeknete, co je lepší. Samozřejmě je to starší varianta pro toho člověka, který to nalejvá. Ale hold prášek používá už málo kdo. Tady ještě ta hranka je nějaká hrozně zašpičatělá, tak opatrně na ní. Teď pojďme vyměnit ten senzor. Nejspíš rozmazaný, protože tenhle ten element je tady to nějaký zašmodrchaný k sobě. To už mělo jít ven. Jo. Takže celé to snímání vlastně jenom o tom tady připájet jazyčkový relé. Já to nějak zkusím, jako oni to měli zajistit. Je to zbytečný, protože tady vlastně přijde ten konektor, takže to nevypadne. Takže vlastně tip. To přesně ten samej. Já jsem to
Obojí je polypropylen, to je 30. Já jsem to koupil jako v podstatě univerzální dávkovač. Absolutně to nebylo nikde směřovaný k té myčce. Je potřeba si uvědomit, že vlastně se člověk hledá pod tou myčkou, jak to nenajde. A je to úplně přesně ten samý typ, vyrábí to Italové, aspoň Italie tady napsaný, firma Eltec. Takže asi to je dodavatel Fagoru. Koukám, že je to těsnění trochu protejká, nebo nevím, co to je. Je tady taková žlutá, divná tekutina. Takže buď to je nějaký mazivo, že to je i tady, nebo to hold nějak netěsní. Každopádně vidíte, jak to je rozvohnutý. A nejsem si jistý, jestli to vohnutí nevzniklo, když jsem tu krabičku ohříval zhruba na 60 stupňů v troubě, aby se mi rychleji zapekl ten silikon. V tom silikonu se vyrobila krásná drážka, to asi není vidět, dokonce i na stranách, takže to tady takhle prohnutý asi moc nevadí. Každopádně, co já budu dělat, já k tomhle tomu původnímu, který má ten háček tady na té straně, což je nějaký asi paky polypropylen, naprosto v pořádku a tady je to vyžraný, tak já tady k tomu jednak z toho vyndám zase ten silikon, možná ho tam nechám, protože pod tím je docela pěkná těsnící taková dutá trubička. Já tohle to zkusím nakreslit a vytisknout na 3D tiskárně nový. Ještě jsem možil, že bych vytiskl jenom tuhle tu část, tady to takhle vyříznul, tady už jsem zvětšil otvor, abych na to líp viděl a změnil tenhle ten háček a nebo ho udělal kovovej. Mě ještě napadla alternativa vzít tady ten plast, což je, což nevím, co je, to tam není napsaný. A tady napatlat, tady vyříznout kus toho plastu, tady to napatlat plný a seříznutím to vytvořit úplně nový, aby to fungovalo jako nový. Škoda, že jsem tady udělal ten silikonový přídavek, takže to jako fakt jde. No ono to zase tak jako moc těžko nejde, tam myslím si, že spíš je problém tady to prohnutí nahoru, který ovšem není podle mě v tomto místě, to se prohnuly tyhle ty kraje. No, každopádně máme novou, zatím novou, ta stará vydržela nevím kolik, ta myčka má 7 let a už taky je to prohnutý. Okám, to je problém lisování tady to. Logicky na jedné straně mají spoustu materiálu, na druhé straně je to prázdný, tak se to prohne, když to vylisujou z nějakého materiálu. 3B, to jsou asi číslo forem. Není tady někde vylisovaný, co to je za materiál. Tak se to prohne, no, měli to udělat trošku nějak jinak. Tak jo, tak to tam jdem namontovat. Si tam tady se zdá, že tady něco uhlá, hlučí, chrchlá, tak se vám to nezdá, to je 3D tiskárna, která tady tiskne momentálně jeden takový experiment. A ten experiment se jmenuje zatím jen mechanický větrací zařízení do sklepa, který by měl řídit diferenciální termostat, se mi někde jeden válí a měl by, zatím to budeme tady otvírat ručně pomocí Twitteru. Twitter nám bude psát, co s tím máme dělat. Ten by měl hlásit, nebo spíš měl otvírat vlastně větrání do sklepa, takže když je venku zima, a teda chladněji, přesně řečeno chladněji než ve sklepě, tak by měl otevřít klapku a principem samovolně větrající se budovy
by to mělo nasávat vzduch do sklepa, aby tam bylo chladněji, protože máme problém, že ve sklepě je příliš vysoká teplota, kterou tam způsobuje hnedka vedle existující servrovna, která vyrábí poměrně velký množství tepla. Já si říkám, proč to tam jde tak blbě, když vlastně tam ty šrouby byly a teďka když jsem měl trefit do ty správné drážky, jenomže to je vlastně úplně jiná krabička, takže samozřejmě ty šrouby tam nebyly. Jdou tam poprvé a... Tak. Takže senzor leštidla, který my moc nepoužíváme, protože považuji leštění na takový docela ujetá věc, protože to vlastně o tom si nastříkat saponát na nádobí a nechat ho tam, protože to je poslední vlastně oplach a mě to moc nedává smysl. A takže to je vlastně prázdný a ta myčka vlastně zhlásí problém s leštidlem. Jenom lehce, tak abych to měl volný, mohl. Správně nasadit i druhý konec, který mu tady něco překáží, nevím co. Já tady tak. Ten plast? Jako proč to překáží? Ten plast má si zapadnout do takové drážky, he? No to tam... Ne, už to tam je. Kontroluji, že to zapadlo tady. Tady asi nejspíš to taky nezapadlo. Protože to tady odstává to a... Povolit, tak to nebylo úplně optimální, to bude se potřeba, aby to zapadlo ve více částech, na to je potřeba si dát bacha. Ne, těch zubů je tam asi 4 celý dílce ty krabice. Tak. A jo, když to tady sedí úplně perfektně. Asi jsem se blbec nepodíval pořádně, jak je zadělaný ten přední panel, jestli tam je všude ta umící hmota. Ta nahoře není. Jinak všude je. Pokud byste tu myčku chtěli ještě vytvrnit, tak by se možná dalo ještě tam dát nějaký mezimateriál mezi tu desku přední, ale myslím si, že většina rámusů z ty myčky stejně vzniká tady z ty dolní části, kde tady část tyhle ty hmoty nebo toho plechu není zatlumená na vrchu,
Takže ten hluk proniká takhle jakoby spod ty myčky. Boční stěny taky nebyly dokonale udělané, to jsem ale už udělal. Jsem přidal z těch rohů montážní pěnu. Tak. Tak, takhle je myčka zase jako původně bez těch dveří. Tu dáme ty dveře. Že to všude nasazený. Ještě to asi bude trochu doleva doprava. Podle toho, jak tam jsou ty díry. Takže ty díry jdou spíš z hliníkovej rám v tom v těch dvířkách. Takže udělat si díru někde jinde asi nepůjde. Tady máme dmečku, ještě jsme mohli trošku vzadu zasednout do spoda, čili trošku zvednout nohu. Kouknu, jestli tady mám nějaký, jsou všechno extrémně složitý šroubováky, jako třísměrový a takový vingly. A je tady jeden kvacatý. A směrem nahoru je to takhle. A je to tady trošku vejš než tady, čili směrem nahoru? Ne, směrem dolů to potřebujeme, aby se ta noha vysunula. Není to úplně rovnoběžně s dvířkama, což víme, protože ta myčka je nastavená tak, aby se zavírala přesně rovně, bohužel. To znamená, že nemusí být rovně s dvířkama, každopádně můžu ty dvířka ještě trošku nakřivit. Já dávám přednost tomu, aby ta myčka teďka fungovala dobře. Aby se zavíraly dobře dvířka a ne, aby tady se měl úplně dokonalý zhled. Tady prostě tohle můžu trošku posunout. Jdu si pošroubovák, trošku poštoluju všechny ty dvířka křivějc a bude to. Jsme tady trošku sem. No. Trošku k ty myčce. Jak to vidím, zatím není. Ještě k ty myčce. Nebo od myčky. Tady to zatím trošku vidět už je. Každopádně to můžeme poštovat zase tady. Takhle. Rovnoběžný, tady je taky rovnoběžný. No, tady to už je trošku lepší, není to úplně dokonalý. Ale budiš. Tak, no a co bych mohl si tak vyzkoušet? Nevím, asi nic. Vyzkoušet, jestli nám funguje leštidlo. A to jednoduchým způsobem, teď by to mě ukazovalo, že v tom leštidlo není teda. Možná, že tam žádný plovák není v tom nesmyslu. Zvláštní. Je to možný, připojili jsme to správně. Ale neukazuje to. Jakože předtím to ukazovalo. Ale můžeme tam nalejt vodu.
hrát si na to, že to je leštidlo. No, jsem tam ten senzor dal blbě. A zapojil jsem tam ten drát, že jo? Pamatujete si na to? Zapojil jsem ho tam správně. Tak, leštidlo je asi plný. Nevím, mi to teďka začalo svítit, tak by to bylo zajímavý. Možná, že ten plovák tam vůbec není v tom. Takže proto tam ani neměli ten snímač. Páně, teď vidíš, že to je plný. Budíš. Tak můžeme zase mejt. Můžeme mejt gelem. No a to je všechno. Nakonec to není všechno. Já mám tady ještě takový krátký dodatek úplně nakonec. Když se podíváte tady na kameru, tak vidíte původní video, že tam byla na konci 74. Tady je 72. Podle toho, co jsem vyzkoušel, jak jsem to ukazoval, dal jsem tam to leštidlo, tak to ta 74 nemá v sobě detektor hladiny leštidla. A pozná se to taky podle toho, že tady to takhle rachotí. Zatímco ta 74, kterou jsem namontoval do myčky, nerachotí, to znamená v tomhle místě nějaký plovák s magnetem, ten tam chybí, tím pádem ta myčka nepozná, že vlastně leštidlo je prázdný. Takže kdybyste to náhodou kupovali a chtěli vědět, kolik má ta leštidla, tak je potřeba koupit model 72 na konci a ne 74, který je bez detektoru hladiny leštidla. A to je asi všecko. Nic dalšího, tomu není co dodat.